Čaute ľudia, dneska je to video a ideme volať náhodným youtuberom. Takže jako prvý mohli jsme zavolat Johnovi, co vy na to? No tak prvá mu jdeme napísat, takže pojďte se podívat se mnou, co mu jdeme písat. Takže si jdeme napísat John. Tu ho máme, vidíte, takto. Takže si klikneme, že na zprávu. A co mu jdeme napísat? Už jsme mu písali, že čau Johnny. Tak mu asi jdeme napísat, že jdeš volat. Tak poslali jsme mu zprávu, že či nejde volat. A myslím si, že můžeme jít na dalšího youtubera. Potom zajtra se podíváme, či to prečítali, alebo ne. Jako další asi napíšeme Pokecovi. Tak, už se to tu vyhledává. Počkat. Ještě raz. Tak, máme ho tu. Dáme si sledování. Tak napíšeme mu. Tak poslali jsme, že čau Pokec, že jak se má. A napíšeme mu, že či nejde volat. Počkat. Dobre, tak jsme mu to tam napísali, že či nejde volat. Tak to nic. Co? To nic. Dobre, tak jako další bychom mohli napísat třeba Sportimu, nevím moc, nepoznám těch youtuberů, takže Porty. Už se na toto vyhledává Porty. Máme, že účty. Nevím, který je pravý. Asi tento, co? Asi ne. Uj, tak Porty mu asi nebo nevím, jak se volá. Takže teraz bychom mohli napísat trebárs. Komu napíšeme? Kdo ví, tak poraďte do komentáru. V druhém, no prostě zajtra se na to pozrieme. A no, počkaj, komu ještě, nevím. Tak třeba zkusme tej Clarise, či kdo to je. Tak dáme si ji sledovat, aby prostě nám neunikla. Píšeme zprávu. Musíme asi po slovensky. Tak mi to napísali. Že čau, jak se máš? No, po slovensky, ale to je jedno. No, a zajtra se podíváme. To už jsem vám říkala hodněkrát, že prostě či odpísali, alebo ne. Teraz asi můžeme napísat Natke. Takto zpráva. Že zprávu.
mi napísali, že čau, jak se máš. A jako, no prostě to spíš nebudeme volat, ale spíš budeme písat, že jak se mají prostě. Můžeme napísat i Destrovi, tak tomu dáme zprávu. Píšeme mu. No prostě já mu to takto. Dobre, ideme mu to poslat. Jo a mimochodem dneska je sobota, takže zase tak kouká sobotu, tak nech se to kouká. Můžeme napísat i Fizimu. Tak to mám poslat, že jak se máš. Jako já ho moc nemusím, ale jako to můžeme napísat i Dodovi. Tak napísali jsme mu a to asi je všecko, len ještě kdo poznáte koho, tak můžeme mu napísat. Tak. Pomůž také napísat. To můžeme i Gašovi, Stevenovi, tak mu dáme sledování. Tak napíšeme. Mu napíšeš, že čau, jak se máš, a to asi budeme písat všetkým. A potom, když tam odpoví, tak jim zkusíme, jak se to, ale nevím, jak se to robí. Tak, kdo ví, jak se to robí, nech to napíše do komentáru. A no, takže to je pro dneska všecko a zítra se zase vidíme. Tak čus. Vidíme se odznova, je deň 2. No prostě a teraz se jdeme kouknout na těch youtuberů, co nám odpísali, no tak se pojďme kouknout. No tak, jak můžete vidět, tak nikdo nic neodpísal. Dajte odběr,